exotické lokalitě Papui Nové Guineji studují čeští vědci vztahy mezi hmyzem a rostlinami. Tropický les patří mezi nejsložitější biologické systémy, proto je pro vědce mimořádně přitažlivý. Zaměřujeme se hlavně na herbivory, tedy skupiny, které požírají rostliny. A snažíme se jednak popsat, jak ty vztahy vypadají. Kolik druhů rostlin, kolik druhů hmyzu a jak se jednotlivé druhy hmyzu specializují na různé druhy rostlin. A potom se snažíme vysvětlit, proč je v tropech tak ohromující množství druhů, jak rostlin, tak živočichů. Jestli rostliny jsou tím hlavním faktorem diverzifikace ekosystému, čili velká druhová rozmanitost hmyzu jenom vyplývá z toho, že je tam hodně druhů rostlin, nebo naopak, zda herbivorní hmyz tím, že jsou to vlastně nepřátelé rostlin, tak udržují vysokou rozmanitost tropické vegetace právě tím, že jakmile nějaká rostlina začne být úspěšná a šířit se, tak se na ní všichni herbivoři soustředí a zpátky jaksi odkáží do přijatelných mezí. V tropickém lese na Nové Guineji roste asi 200 druhů dřevin, stromů a keřů. Na nich se živí podle odhadu českých specialistů asi 9,5 tisíce druhů hmyzu. V tropech žádný jednotlivý druh stromu není nejdůležitější. A to je vlastně velká záhada. Proč ten strom, kterému odpovídají místní podmínky nejlépe, nepřevládne nad ostatními? A ekologická teorie ukazuje, že je to nejspíš proto, že musí mít nějakého nepřátele. My zkoumáme jednotlivé druhy hmyzu a zjišťujeme, jestli to jsou ty regulátory, které drží stromy vzácné a nedovolí jim žádnému z nich převládnout, anebo jestli je to něco jiného. Tým vědců zároveň přišel s odhadem, že na celé planetě ve všech tropických lesích žije asi 6 milionů druhů hmyzu. Zatím se podařilo vědecky zdokumentovat asi 1 milion. Předchozí odhad, který byl hodně citován, zejména ochranou přírody, byl 30 milionů. S tím, že řada našich kolegů se na něj dívala podezíravě, my jsme trochu zkazili tu legraci tím, že jsme přišli s daty, které jsou podle našeho mínění a myslím si, že i podle mínění zbytkovědecké komunity lepší a trochu tedy nás vrací zpátky na zem s pouhými, v uvozovkách pouhými 6 miliony druhů hmyzu. Na Papui Nové Guineji už Vojtěch Novotný pracuje 20 let. Začínal jako host na americké výzkumné stanici, která ale po dvou letech ukončila činnost z finančních důvodů. Rozhodl se tedy založit stanici vlastní. Nyní po 18 letech mohu říct si, že vlastně tato katastrofa bylo to nejlepší, co se mohlo stát. Je v tom určitý element šílenství budovat výzkumnou stanici na Papui Nové Guineji a nutno říct si, že momentálně je to vlastně nejlépe vybavená, nejproduktivnější a de facto vlastně jediná stanice, která takto funguje na celém ostrově Nová Guinea, což je pozoruhodné, protože na tom ostrově vlastně žije 5% všech druhů živočichů a rostlin světa. Výzkumného projektu se účastní tým vědců z České republiky i ze světa. Jeho základ ale tvoří místní vědečtí asistenti najímaní z novogvinejských vesnic uprostřed tropického lesa. Ti lidé strávili dětství v tropickém lese a poté, co dostanou příslušné biologické vzdělání, jsou vlastně ideálními terénními pracovníky. Pracovat na Papui Nové Guineji není jednoduché. Země je složitá kulturně, společensky, ale také třeba dopravně. Je to země, která stále ještě vlastně má elementy kmenové kultury, včetně i v některých oblastech pokračujících kmenových válek a poměrně vysoké úrovně násilí. Po těch 20 letech jsme schopni tato rizika kontrolovat lépe než prostě naivní návštěvník. To znamená, že všichni naši spolupracovníci si uvědomují určité riziko, je to prostě nevyhnutelná součást práce. Už dvě dekády tak Vojtěch Novotný žije rozkročen mezi dvěma domovy. Půl roku tráví na Nové Guineji, druhou pak v České republice. Ve volném čase píše nejenom vědecké práce. Pochopitelně inspirace pochází z Nové Guineje a zážitků tam. Jsou to spíš i eseje, které trochu reflektují zkušenosti z těch dvou světů, českého a novogvinejského, které se někdy zajímavě kontrastují nebo propojují.